Rekordní počet soutěžních týmů přiměl pořadatele přehlídky kotlíkových gulášů ve Tvrdonicích změnit místo jejího konání. A tak se letos vůně smažené cibulky a dušeného masa linula od zahrádkářského sklepa ze slavnostního areálu. Přehlídka gulášů ve Tvrdonicích zas tak dlouhou tradici nemá, pořádáme teprve třetí ročník, ale už jsme se museli přestěhovat ze zahrady dělnického domu sem do areálu, protože už bychom se tam nevešli. Přihlásilo se nám letos 13 týmů a to už by do té zahrady nevešlo. Loni bylo 9, a letos máme 13, přijeli nám tým až z Brna, z Hrušek máme 2 týmy, loni jsme měli jeden. Tvrdončanů se přihlásilo zase nějaké nové týmy, takže pomaličku se to nabaluje a to jsme rádi. Hlavním pořadatelem přehlídky je obecní úřad a kulturní komise. Zajišťujeme místo, zajišťujeme stánky, zajišťujeme nějaké chleby, základní nádobí, ale všechny ingredience na vaření, maso, kotlíky si musí týmy zajistit, přivést a připravit sami. Je to soutěžní přehlídka, i když asi ta soutěž je až druhá v řadě. Dáváme tady, každý návštěvník dostane bodíky, 3 body a může je rozdělit jednotlivým družstvům, jak se mu líbí. Máme tady děti, které hlídají každému týmu, má zavařovačku a tam hážeme bodíky. Kdo má nejvíc bodíků, ten dostane cenu diváka. A letos jsme teda zkušebně vybrali i náhodně 5 členů poroty, takže bude guláš vyhodnocený od poroty, ale samozřejmě odměny dostanou všechny týmy. Všechny týmy dostanou dárkový balíček od obce a navíc ty týmy, které zvítězily, dostanou dárkové balení piva. O tom, že přehlídka je u místních obyvatel oblíbená, svědčila hojná účast a také spokojení návštěvníci. Pohodovou atmosféru si pochvalovali také samotní soutěžící. Dneska jsme si připravili guláš z hovězí a bylo asi tak 40 litrů. A bylo toho dostatek? No, bylo málo, protože lidi chodili, nebo ještě teďkom chodí, ale bohužel je prázdno. Takže posílám je vedle, kde jsme vařili, nebo i víceméně syn, tak byl baraní guláš a taky byl asi dobrý, protože taky má málo. A máte nějaký osvědčený recept? Osvědčený recept, prostě tak už vařím guláše, já nevím, několik let a nějaký osvědčený recept bych ani neřekl, no, tak jako ten základ, co je, tak tam dávám a je dobrý, vždycky se prostě líbí ten guláš a je chutná. Samozřejmě máme osvědčený recept, záleží to na našem šéfkuchařovi, který je výborný, který dokáže ten guláš parádnicky uvařit. Důležité je pozitivní reakce těch lidí, ať to chutná, že jo, takže. Kolik jste si ho připravili pro dnešní den? My jsme si připravili 8 kg masa, já myslím, že takových 150 porcí tam bylo. A všechny už jsou pryč? Ano, samozřejmě. Už všechny. Náš tým se jmenuje Motorkáři Padlí Andělé z Brna. Mám tady ještě 3 pomocníky, kteří jsou tady z okolních vesnic a z Brna. A vařili jsme hovězí klišku, guláš. No a tady k tomu dáváme ještě chleba se sádlem a s cibulou, s pomazánkovou škvarkovou. A líbí se nám tady hlavně, je to tady fajn. A co vás na guláš festech baví? Objíždíte tady ty v okolí? Objíždíme hlavně Moravu teda, jo, a co nás tam baví, to ta atmosféra, že lidi se teda baví, jo, a zábava, no, která se jeden čas začala tak nějak vytrácet s těma lidima a lidi zase si už zvykají a na takový ty akce zase chodí, jo, no, což je jako perfektní, jo. Vždycky, co z toho máte, vyhráli jste něco a říkám, ne, vždycky jsme byli tak třeba páti nebo tak, ale my tam nejedeme vyhrát, my se tam jedeme pobavit s lidima. Teďka tady za náma přijeli motorkáři známi, co jsou tady z okolí. My jsme ze Sekul, my jsme z druhé strany Moravy a guláš jsme si připravili, je to tak na polovicu, je teda hovězí maso a měli jsme takovou mladou laňku, takže aj z té jsme si spravili vývar, aj nějaké masečko jsme dali, aj, čiže taká divinovo hovězí, no. A zeptám se, co vás sem do Tvrdonic přivedlo, už jste tu někdy byli? Ano, my jsme tu byli už aj na 0. ročníku, alebo teda první, lebo jak by se to dalo povídat. To bylo ještě za dělňákem. Lubilo se nám tu dobrá organizace a do Tvrdonic jezdíme rádi aj na druhé akcie, protože tady je prakticky každý týden nějaká akcia. Ano, tady to žije. 5 návštěvníků a ty nám udělali takzvanou porotu. Zajímavé, teď si poslechneme.
Tady je.